Ahoj kamarádi, po dlouhý době se jdu podívat na svoje obřadní místečko ke svýmu vodopádu. Když říkám svýmu, tak si to samozřejmě dejte do úvozovek, ten vodopád není můj, ale je to prostě takový moje oblíbený místečko. Ale už jsem tam dlouho nebyl, protože naposledy, když jsme se tam byli s mojí ženou podívat, a to bylo někdy brzy po novém roce, tak jsme zjistili, že stromy okolo toho vodopádu, že jsou prostě vykácený, taky tam řádil kůrovec a nebylo to tam vůbec hezký, byl tam takový jako nepořádek okolo, jako už to po těžbě stromů v lese bývá, takže se mi tam dlouho jako ani vlastně nechtělo jít, ale dneska jsem se rozhodl, že se tam mrknu a to je jedna věc, proč jdu dneska do lesa, a ta druhá věc, proč jdu do lesa a jdu s kamerou, tak je ta, že vám chci předvést svůj krásný nový nůž. Tak vypadá to, že už je tady docela uklizeno. A navíc, jak se ta příroda tak jako začíná jarně zelenat lehce, tak to tady vypadá moc hezky. Teď se jdu dolů ze stránky k potoku. A tamhle už je vidět vodopád. Samozřejmě, když tam bývaly okolo ty stromy, tak to tam bylo hezčí, ale říkám, už to tady není tak strašný jako poslední. Tady taková ta úplně jedovatá jarní zeleň, kterou miluju. Na jaře je vždycky všechno tak jako krásně světle zelený. A jak jde čas, jak postupuje roční období, tak to vždycky všechno tak jako stmavne. A to jaro je takový jako jasný, krásný. Chodili si sem hrát nějaký kluci, ty jsme tady s manželkou pozorovali, aniž oni by o tom věděli. Jsme byli kousek v té stráně, tak nějaký malý kluci se sem chodili hrát prostě k tomu vodopádu, tak tady postavili asi i takovýhle korítko. No, tady je ještě trošku jako toho nepořádku. No. Je to zajímavý to korítko, ale já bych to sem nedával. Prostě ten vodopád je krásný sám o sobě. A je to dobrý, jo. Kluci se snažili. Tak počasí je dneska zase takový pofidérní, když jsem vyrazil, tak svítilo slunce, bylo takový úplný jako jaro, jak má být. Sami jste to viděli na těch prvních záběrech. Po cestě jsem si dokonce musel sundávat bundu, protože už jsem se potil. A teď, když jsem dorazil na místo, kde bych rád natočil to video o tom novém noži, tak se tak nějak jako smráklo, začíná se trošku zvedat vítr. A já začínám mít obavy, že ho možná dneska ani nenatočím, že se dřív spustí déšť. Tak uvidíme. Takže nůž, který vám chci dneska předvést, je nůž od firmy Condor. Je to firma, která má svoje kořeny v německém Solingenu, ale dneska ta firma Condor sídlí ve středoamerickém Salvadoru a vyrábí opravdu nádherný nože. Hodně těch nožů jsou inspirovaný nějakýma jako etnikama, různý jako indiánský nože. Je tam třeba nůž, který svým vzhledem trošku připomíná ten nůž, který měl u sebe muž z Ledovce, pravěký lovec Eci. No a ten nůž, který zaujal mě a který mi moje milá žena
objednala a koupila k našemu výročí svatby, který budeme mít zanedlouho, tak se jmenuje Severský drak a vypadá v pouzdře takto. Na těch stránkách, kde já jsem si ho pořizoval, tak tam zřejmě, aby se zvýšila prodejnost, ho nazývají vikingský drak, ale na stránkách firmy Condor je to prostě Norse Dragon, čili severský drak, což si myslím, že odpovídá trošku více tomu noži a řeknu vám za chvilku proč. Takže nůž přišel v takovémhle krásném koženém pouzdře a můžete si všimnout, že i na tom pouzdře je vypálený ten motiv toho draka v tom severském pletenci. Kromě toho jsou na pouzdře runy. Já nevím, jak to natočit, aby to bylo dobře vidět, asi takhle. Tady máte runový nápis, který se čte od zhora dolů. A je tam vlastně v těch runách napsáno Condor. Je to vlastně nápis, který je jménem té firmy. A když ten už vyndám, tak ten severský drak je i na jeho rukojeti. Celá ta rukojeť je vyrobená z hikory, což je ořechovec, strom, který se vyskytuje právě v Americe, v té severní i v té střední. Je to velmi tvrdé dřevo a je to moc hezký. Je to vlastně první takovej opravdu praktický nůž, který mám s tím dřevěným pouzdrem. Jak jsem vždycky vychvaloval tu Moru Kansball, kterou mám hrozně rád, tak tam vždycky povídám o tom, že jediná věc, která mě vlastně na té moře tak trošku schází, tak to je to dřevěný, ta dřevěná rukojeť, protože mory jsou s těma umělohmotnýma rukojeťma. Takže tenhle ten nůž splňuje i ten můj požadavek té dřevěné rukojeti a ještě je ozdobená vlastně tím severským motivem, což je mně jako severskému pohanovi samozřejmě hodně blízký. No a když se podíváte na čepel, tak ty runy, které byly vlastně na tom pouzdře, tak můžete vidět i tady na té čepeli. A je tam opět ten nápis, který, pokud ty runy znáte, tak víte, že je tam napsáno Condor. I když já se musím přiznat, že to pro mě byl trošku oříšek, protože ono těch runových písem je několik, těch runových abecet, tak jak se runy v čase, v těch staletích jako vyvíjely, tak se trošičku měnily. Začalo to starším futarkem, tomu se taky říká germánský futark, který vznikl někdy v roce 200 nebo tak nějak prostě plus minus kolem. A tenhle ten starší futark obsahuje 24 znaků, 24 písem a je to ten nejoblíbenější futark. Vlastně většina současných severských pohanů a pohanů vůbec, kteří se zabývají jako nějakou prací s runami, tak používá tenhle ten starý germánský futark. Potom o něco později známe takzvaný vikingský futark. Ten má jenom 16 znaků, ten prostě ty znaky zredukoval na 16 písmen. A potom známe taky ještě anglofrýský, který myslím, že jich má, a teď si nejsem úplně jistý, protože s tím taky nepracuju, ale asi 33 těch znaků. No a runy, které jsou tady na tom noži, jak na té čepeli, tak na tom pouzdru, tak nejsou ani z toho germánského futarku, ani z toho vikingského, ani z toho anglofrýského, ale jsou to runy, které pocházejí až úplně z pozdního období runového, tedy z druhé poloviny 13. století, kdy se v těch severských zemích sice ještě těma runama psalo, ale už se psalo i latinkou a postupně vlastně se ty runy opouštěly. Takže to je úplně jako z toho posledního období. A tady se právě už nedá mluvit o tom, konec 13. století, to už prostě není doba vikingská, to už mají vikingové asi 200 let odzvoněno,
Takže proto jsem na začátku mluvil o tom, že název vikinský dračí nůž, tak jak to bylo na těch stránkách, z kterých já to mám objednaný, je trošku jako nepřesný. A že ten název severský drak se hodí lépe. A právě se nám rozpršelo, takže já se na chvilku schovám a počkám, jestli to přejde. Tak nakonec se spustil opravdovej liavec, dokonce začaly padat i kroupy, tak jsem se přemístil o pár set metrů vejš po potoce na to místo, kde jsme přednedávnem s mojí ženou opékali buřty. Takže vlastně už podruhý využívám azylu tohohle toho místa. Tady je trošku střecha nad hlavou, takže i kdyby ten déšť zase zesílil, teď už to vypadá, že to slábne, tak snad to tady dotočím, to video. Takže vraťme se zase zpátky k noži. Skončil jsem, myslím, u toho, že jsem vám povídal něco o tom runovém nápisu tady. Takže to už nebudeme pokračovat, o runách už jste slyšeli, teď vám řeknu něco přímo k tomu noži. Říkal jsem taky, že dřevo té rukojeti je z hikory, čepel to je z nějaký uhlíkový ocely, já si přesně nepamatuju to číslo, zase se tak v těch ocelích nevyznám, nějaká 1070 myslím, nevím, dám to když tak do popisku pod toto video. Výrobce uvádí, že čepel je 9,5 cm dlouhá, já jsem to doma přeměřoval, zjistil jsem, že je asi 9,7 mm. Takže v podstatě jo, 9,5. Co se týče té rukojeti, tak nevím, to si nepamatuju ten rozměr, ale vím, že když ten nůž vezmu do ruky, takže mi krásně v té ruce sedí, tak jsem naprosto spokojený. Je na něm, na tom nožíku, skandinávský výbrus. Ty severský prvky na tom noži, ať už je to ten ornament s tím drakem se severským pletencem, ten runový nápis, nebo to, ten skandinávský výbrus, tak to byly věci, které mě samozřejmě k tomu noži nějakým způsobem přitáhly, i když vím, že ten skandinávský výbrus je v podstatě záležitost jako dost novodobá a nemá s vikingama nic společného, ale zase je to prostě výbrus, který má výbornou hřezivost, to všichni víte. Takže tyhle ty věci mě k tomu noži přitáhly. To byly věci, kterýma mě ten nůž zaujal. Ale to, co rozhodlo o tom, že jsem po něm fakt jako zatoužil a přál jsem si ho od manželky jako ten dárek k tomu našemu výročí, tak to byla především váha toho nože. Ten nůž má asi 11 deka prostě, 110 gramů, jo. Takže ten nůž je krásně lehonkej a já jsem to říkal už v několika předchozích videích, to je pro mě u těch nožů prostě rozhodující věc, protože pokud mám s tím nožem cestovat, mám s ním jezdit na nějaký vandry, tak fakticky nestojím o to, aby se mi u pasu houpal nějaký dvoukilovej zabiják, ale chci nůž, který bude praktický, s kterým zvládnu všechno to, co na tom vandru s tím nožem potřebuji dělat a který zároveň nebude příliš těžký. Takže 11-dekovej krásný severský nožík, jsem z něho zatím nadšenej, co se týče vzhledu. Co se týče funkčnosti, tak musím prozradit, že opravdu ho mám úplně čerstvě, že jsem si ho vyzvedl dneska asi v 10:30 prostě na poště a že ho nemám vůbec odzkoušenej. Takže to, co vám budu teď předvádět, jak ten nůž řeže a tak dál, tak to budu vlastně předvádět i sám sobě, protože jsem s ním ještě nedělal vůbec nic. Takže pojďme na to, pojďme se podívat, jak se s tímhletím nožem řeže, jestli se s ním dá rozštípnout polínko a tak dál a tak dál. Tak jsem tady právě efektně před chvílí rozštípl polínko, který jsem si tam u svého vodopádu pro tuto příležitost uřízl, ale zapomněl jsem zmáčknout nahrávání, takže jste to neviděli. No, tak co se dá dělat? Štípnu ho aspoň takhle tu půlku, abyste to viděli,
což už není takový samozřejmě, ale jiný polínko nemám. Bude to prostě výborně, co jiného byste taky čekali. Prostě vzpomínám vždycky na starší video od Milana Matějky, který říká, že sice se to v těch videích hodně předvádí, tohleto štípání, ale že to o kvalitě nože nic nevypovídá, protože polínko v podstatě rozštípnete takřka každým nožem a on tenkrát v tom svém videu na důkaz tohoto tvrzení vzal nějaký obyčejný kuchyňský nůž a to polínko s ním rozštípl taky. Ta čepel 9,5 cm není prostě nějak moc dlouhá, takže musíte štípat polínka, které prostě jsou takové, aby vám ještě aspoň kousek jako přečuhoval samozřejmě, jo, aby bylo do čeho tlouct. Takže, ale jinak jako vidíte, že to štípání je úplně v pohodičce. Tak mě napadlo, že si ještě udělám polínko z kusu toho tlouku, abyste o to teda nepřišli. No, vidíte, prostě pohoda. Tak ukázalo se slunce, tak jsem vylez ven spod té střechy a zkusím nějaký řezání. Úplně v pohodě. Žádný problém. Zařezává se úplně krásně. Tak, vidíte, že hrana horní nože je ostrá, že se dá použít i na rozdělávání ohně pomocí fire steelu. Úplně bez problému. Takže nevím, co jste tomu noži říkali vy, ale u mě dobrý. Maximální spokojenost a jedinou vadu na kráse toho celého vidím v tom, že ten Kondor dělá těch pěkných nožů daleko víc. A že tak, jak ze začátku jsem se snažil furt odolávat té lásce k nožům a tomu nakupování těch nových nožů, tak se mi to daří čím dál tím méně. A uvidíme, jestli vydržím s nervama a do budoucna si nepořídím ještě nějaký další pěkný nůž od Kondoru. Pro dnešek je to všechno. Děkuju vám za shlédnutí tohoto videa a někdy zase. Ahoj.